se, já si dělal další videjka a dneska tady mám další videjko z Bendy and the Ink Machine a máme tady dneska pátou kapitolu, protože jo, měl jsem možná tu pátou kapitolu natočit dřív, ale prostě jsem se k ní nějak dřív nedostal, prostě furt byl nějaký jiný videjka, takže dneska tady máme konečně pátou kapitolu na Bendy and the Ink Machine. Pokud se ptáte, proč to natáčím na ten kanál a ne na můj herní, z toho důvodu, že tady tu sérii jsem začal na tomhletom kanále, tak už ji tady chci zároveň i dokončit, takže jo, jdeme to dneska dotočit, dneska to asi nedotočíme, ale bude to asi zase na tři díly, jako byla čtvrtá kapitola, protože by tam ten obsah měl být asi na hodinu a půl, pokud se nemýlím, nebo uvidíme ještě, jak to dopadne. Nicméně, jdeme se do toho vrhnout, dáme begin, tady mám nějaký dva savey, select chapter, dáme si kapitolu pátou, která se jmenuje The Last Reel. A hej, ty krása, jsem hodně zvědavý, jako jak to dopadne. Minule, co se stalo, tak v té kapitole 4 to skončilo tím, že jsme teda dali souboj se zmutovaným Borisem. Bohužel to prej teda byl ten hodnej, co jste mi tak teda psali, a že nás teda na konci zajmul zlej Boris a zlá ta Angel. Takže uvidíme, jak to dopadne, ty krása, jako jsem hodně na to zvědavý. Pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude prostě klasicky. Tady u této série dáme prostě 500 lajků, když tady bude, tak to bude vážně epický. A jdeme se do toho vrhnout, lidi. Jdeme na to. Hodně jsem zvědavý, ty krásy, kolik tam bude zase jumpscareů, protože já ty jumpscary totálně nesnáším. Znáte to prostě, jak se vždycky leknu. Většinou ještě víc řvu než ta hra. Ale ne, jsem fakt hodně na to zvědavý, ty krásy. Uvidíme, jak to dopadne, tahle ta hra. Hlavně, jestli se dostaneme vůbec z toho bludiště, tady z tohohle labirintu, z toho zařízení, kde můžeme dělat animovaný film, ale furt se to nechce načíst, co se sakra děje. Nebo furt se to ještě načítá? Ha? Že by už? Chapter 5, The Last Reel. Ani v podstatě nevím, co znamená reel. Napište ještě do komentářů, do translatoru si to hoďte, co znamená reel. Vůbec totálně nevím, co to značí. OK, takže jsme zavřeni v nějakém jakože vězení. A na 100% tady zpívá ta zlá Angel. Ne? Everyone knows that song. Who are you? Why are you here? I was invited by an old friend, and now I can't leave. Then you know more than we do. One minute, we don't even exist. Just thoughts. And the next minute, this place. Are you gonna let me out of here? Down here, strangers aren't good things. How can we trust you? We don't even know what you are. My name is Henry. I used to work here. I honestly don't know my name. So, they call me Alice. But I'm no angel. Ha. You go back and rest. We'll talk again later. Okay. Já nevím. It's only for a few hours. No need to worry. I won't go far. Only up to level 6. Just stay here. Keep an eye on Henry, okay? I'll be back as soon as I can. Sorry, ale mně přijde, že tyhle ty dva jsou hodní. Oni mě tady prostě se jenom bojej. A že mě tady prostě jenom drží. Ale mně přijde, že jsou oba dva hodní. A vy jste mi psali, že jsou zlí. Takže ještě uvidíme, jak to dopadne, ty kráso. Takže máme tady Borise, který ale teda vypadá zle, jo? Jak nás tady takhle hlídá. Ne, že ne? Ale ta Alice mi teda přijde jakože hodná, taková v pohodě. You must be hungry. Což to není, taková v pohodě. Sorry, it's all we have. Jako polívku mi dá, ne? A Boris není hodnej. On má dokonce i robotickou ruku, ty kráso. Nebo něco má s rukou možná. No ale teda OK, no, tak. Jak si se nemůžem ani najíst, ale OK, ta Alice, která není andílek, ano, ale vypadá jako, že je hodná. It's just a little creepy. You're the one that writes on the walls. We all do. For some poor souls down here, it's the only way they can be heard. But you don't want to touch the ink for too long. It can claim you.
pull you back. That's how I met Tom. I was messing with things I shouldn't have been, and he was there. Why do you call him Tom? He just seems to respond to it. Ona ho nazývá jako Tomem. I don't think he's very fond of me. A ne Borisem, je divný. Let me show you something. A while back, I was mapping out one of the upper levels, when I noticed something reflecting off a piece of glass. I held up the glass, looked through, and on the wall behind me was a hidden message. Right there, in plain sight. So, I kept looking, and found more and more messages everywhere in the studio. But you can't see them with your eyes. Only through this. Take a look. Zajímavá věcička. I don't know who's leaving them, but I think they know how to get out of here. Where does it all lead to? Nowhere. I followed them for a long time. Just leads me in circles. I don't think I meant to leave this place, Henry. But maybe you are. Alice, please let me out of here. Tom thinks you're dangerous. And what do you think? I think you're the hope I've been waiting for. Go to sleep. Maybe tomorrow will be better. Jinak lidi, všimli jste si toho, že když jsme měli to zařízení, tak ona tady sice nemá svatozář, ale když máme to zařízení, tak tu svatozář vidíme, takže ona andílek je. Jenom si myslí ona, že není. Stupid Tom. You shouldn't have gone out there. Now that he's seen you, it's only a matter of time before he finds us here. Před kým utíkaj? Před Bendym normálním? Nebo... Jak nejí zamávala, ne? On se úplně naštval, ne? On žálí na 100% na nás. Nebo já nevím, co si pod tím mám představit. We can't just leave him. Not with the ink demon right outside the door. No. What's going on? He's coming. We have to move on. Bendy na 100%. Tom, we have to let him out. Cože? Nás tady nechá, jo. Pěkný, no. Escape your prison, locate the gent pipe. Jinak by the way, tamhle máme napsáno, she will leave you for dead. Že nás jako nechá umřít, jo. Ale... Počkej. It's inside the vault, let me out of here. So many questions, escape. Don't go through the door, follow me. What door? Spoon. Take a spoon. Vy tady máte rady, ne? There's always a hope. Je tady vždycky naděje. You draw... Maleš krásně. OK. Vezmu si teda... Aha. Tak prej nevezmem. Co to tady máme teďko? Look inside, you will need this. OK, mám se pát dovnitř a to prej budem potřebovat. Jenom... Halo. Jo, asi do tohohle se mám kouknout, aha. Oh! Topovka! Tímhle tím to možná asi můžeme zničit. Jo. Krása. Co máme napsáno tady? Nevypadá to, že by tady dělal něco, že asi jakože bylo napsáno. Tak jo, tím pádem pokračujeme asi dál. Vypadá to, jakože tenhle ten pátý příběh bude takovej asi možná asi jako víc příběhovej. Což jako já si tomu jakože nebráním. Follow me. OK, máme následovat teda, OK. Jakože... OK, se už teďko lék, ale čekal jsem, že tady asi jakože něco asi jenom vyleze z tohohle. Něco napsáno? Ne. Jdem dál. Něco tady? Taky ne. Wow. OK. Zatím to je v cajku, nejsou to nějaký žádný extra velký jumpscary, což jsem rád. Tady nic napsáno nemáme, OK. To je fakt, musíme koukat úplně všude, jako jestli tady náhodou třeba nám nenechala nějaký vzkaz nebo něco takového. Ale...
Padni. Nikdo tě nechce. Třeba něco? Tady tamhle máme potom nějaký vzkazík, takže bebecka. Dojdeme sem a tady máme tady nějaký vzkaz. Tamhle dole, hele, vidíte to? Launch the barge. There's something in the river. Něco je v té vodě, prej. Oh-oh. To nevypadá jakože moc dobře. No dobře, takže teď toto zapnem. To je nějaká loďka, my pojedeme... Pojedeme vážně loďkou, lidi? Danger keep out. Proč se od toho máme držet zpátky? Vůbec totálně nevím, ale otevřít to nemůžeme, radši to ani otvírat nebudu, hej. Kdyby náhodou. Co teď? Jak to máme spustit ještě níže? Mě by celkem zajímalo, počkej, můžu to ještě zapnout? Jo, takhle ještě to můžu zapnout jednou. Tak, a je to ve vodě. Pecka, takže vlezeme dovnitř. Whoop, nazdar. Tak asi ne, ze druhé strany. Whoop, nice. A zapneme to. Follow the Ink River. Press and hold the barge throttle. OK, takže jo, mám to prej držet. Počkej, já si to ještě, ale jenom chci zakouknout, jestli náhodou tady nemáme něco napsáno. Ale nevypadá to, že by tady něco máme měli napsanýho, no tak nevadí, jedem dál, no. Teďko se jakože celkem bojím, co vyleze fakt z té vody, protože jestli to byla nějaká příšera, tak to vážně jakože nechci, jo. Uvidíme, jak to dopadne, no. OK, před náma se zjevila nějaká jiná místnost. Uh-oh. Oh. What? Co to je za ruku? Tak to si děláš legraci? Tohle ta nějaká obří ruka nás tady bude teďko chytat. Oh, tady. Ne. Aha. Takže já se odtamtud musím dostat, jako by prostě z té loďky. No, tak to teda jakože potěš pán Bůh, no. Dobrý, jdeme se teda, jo, jdeme se vrátit teda zpátky sem, bohužel. Musíme tam teda dojet znova, co se rád dělat, ale musím tím pádem jakože rychle odejít, protože ta ruka se zjeví za mnou. Tady to podržíme. Ta ruka se zjeví za mnou a já musím tím pádem asi nějak to proplavat, nebo já jako nevím, jak to mám sakra udělat. Bude to ještě jako zajímavý, ale prostě musíme se tý ruce vyhnout. A mě jako by mě zajímalo, či je to teda jakože ruka, jestli to je zase ruka Bendyho. Tak teda jako potěž pán Bůh, no. Asi by mě zajímalo, co ten Bendy teoreticky jakože je. Já vím, že to je jakože Ink Demon, ano, ale... Proč to všechno dělá? Vůbec nevím. Počkej. Aha. Jsem si myslel, že jsem se tady zastavil. To je docela zvláštní, že můžeme jít dál. Ale dobrý, já jsem rád. Aspoň nemusíme řešit tu ruku. To je humus, jak to tady protejká. Ale no tak. Ale no tak. Co mám sakra dělat, aby se vyhnul té ruce? Jak se jí mám sakra vyhnout? Do háje? Jako co to je sakra? Jako nemám tím pádem vůbec zastavovat, nebo, protože tam najednou prostě se mi to samo zastavilo, že jo? A co já pak, že jo? Já prostě potom nemůžu dělat vůbec nic, jo? Protože ono se to zastaví a co dál, že jo? Nevím, no. Je to docela takový zvláštní, že prostě najednou... Čau. Je tady ruka, zastavíme ti to a ty nemůžeš ani ven z té loďky. Já jsem se pokoušel jít ven. Ale nešlo to. Nevím prostě, co s tím máme dělat, hej. No ale jak se říká, na potřetí... všeho, dobře, jak to je. Třikrát a... Bude to, no jak to sakra je, boha. Do třetí se všeho dobrého. Ano. Nedokážu se vyjádřit, sorry. Ticho, jo? Ticho v komentech.
A bože můj. Dobrý, jedeme ale dál. Tentokrát teda pokud mi to tady zase vypadne, tak já do toho asi budu flákat. A třeba to spravíme, jo? Třeba to bude v pohodě. Aha. Oprav to. Jo, aha. Už to chápu. Můžem jet. Jeď, ujeď ty ruce. Dobrý, ujeli jsme jí. Mnoho se mi, dobře, už to chápu, tam máme takový to, takovou tu kladku, ne kladku, jako tu prostě točivou věc, která nás teda žene dopředu. A ono se do ní prostě zasekne právě ten ink. Ha, víte to? On tam, on to není moc vidět, ale zasekne se to v tom, takže my mu prostě musíme jít k tomu a zničit to. Dobrý, ruka už zase silá dolů, takže cajk. Takže asi takhle no. My prostě musíme vždycky ten ink dát pryč, jinak nás ta ruka vždycky zatáhne někam do hajzlu, jo, takže musím se dávat pozor, no. Zatím ale jedeme dál. Ha. Podělanej ink, vypadni. Jedem. Rychle. Dobrý. Ha. Teďko ruka si jela dolů. To teda hnusný, jak to problikává. Já třeba takhle tyhle ty zářivky právě nesnáším z toho důvodu, že většinou ve škole to vždycky hrozně problikávalo. Já jsem si pak vždycky říkal, týká se, co se sakra děje, já jsem v nějakém hororu. Znáte to vždycky, ne? Jak máte třeba ve škole takhle ty zářivky nahoře, takový ty dlouhý kulatý zářivky. A oni vždycky problikávají, protože tam je špatná údržba nebo špatný konektor v tom. A prostě jo, jak to probliká, tak já jsem vždycky z toho měl epilepťáky, ne, dělám si legraci, a prostě je to otravný jak sviň. Ale dobrý, dostali jsme se snad teda, ha? Oh. Cápek tam nějaký černý, z inku celý udělaný, ale dostali jsme se teda někam. Do nějakého malého městečka. Jsem celkem jakože zvědavej, co je tady tohoto městečko vůbec zač. No, to zjistíme. Tam ten cápek by mě nějaký zajímal, sakra, kdo to je. Uvidíme, no. Jdeme tudy. A... aha! Vážně se mi to tady muselo teďko za mnou zničit? Že prostě tady evidentně bude nějaký fajtík, nebo já nevím, co tady bude. Počkej, já bych možná mohl otevřít tohle. Tak, co tady teda máme napsáno všechno lidi, jo? Začneme odsuď. You bring death, takže přináším smrt prej. Co je zajímavý. Once people, now fallen into despair. Tak to nevím, co znamená to despair, ale jakože nejdřív jsme byli lidi. A teďko jsme jako propadli jako něco takového. Nebo jakože despair, jako nevím. Nevím, co to značí. A co je tady? Proč je tady světlo? Sem tam nemůžem, tak ne no. To jsem myslel, že tam budeme moct. Ale tak půjdeme asi dál. Zkusíme jít třeba sem. Aha. Ne, že to je ten cápek. Prej, že nám věřil, že nám dal všechno. Vypadni. Váž mě zabil, jako mám sakra zabít boha. Ale cápek prej, že nám věřil. Že nám dal všechno, my jsme ho zradili. To mě celkem zajímalo, jako co to sakra jako je, jo. Hej, já... jo. Ne, dělal jsem cápek. Zebneš už, kámo? A já jsem věřil... Já jsem čekal, že tady... že tady budeme dávat nějaký fight, protože přece jenom za náma se to tam zavřelo. Že nemáme jako, nemůžeme nikam jako jít dál, jo. Takže, jo, to cápka musíme jít zabít teda. Vypadni, musíme utíkat. Nice! OK. Kámo, co děláš? Prej máme, nemáme se na něj koukat, jo. Máme odejít. Tím jsme ho jako porazili, nebo co to jako je? What the fuck?
Za ním ten Tom, ne? Nice. Tom nám pomohl. I když to nevypadá, že nám chce pomoct. Ale jo, pomůže. Nice. Čau, Tome. Nazdar. Oh. Was that him? I don't think so. The searchers and the lost ones built this place. Sammy must have been keeping them at bay. Now that he's gone, looks like we're in for a fight. Get ready. Uh oh. Here they come. Uh oh. Vypadni. Nechte nás bejt, boha. Kolik těch monster tady je, ty kráso? Jak se legraci? Oh, co to je sakra za monstrum? What the fuck? Já musím si trošičku dát healnout, ne? Pobíhej tady, oni ti pomůžou, vypadni. Zabijeme, pojď. Krásno, rychle zdrní, mám úplně skoro černou obrazovku, jsem skoro celý od toho inku. Ty kráso, proč mám tak dobrý? HPčka se mi vygenerovaly. Vyregenerovaly spíš. Bože můj. Těch démonů tady je, sviň. Zhebněte už, boha. Ty krásy, kolik jich za mnou běží, ne? Dobrý, je to v pohodě. Ty krásy, co mají na sobě? Tak nějaký horníci, ty kráso. Můj se s nima poraděj. Dobrý. Další, vážně? Proč jich je tolik, boha? Možná už finální waveka, možná. Protože je docela dost, jako. Víš, jako nevypadá to na to, že by to byla finální bývka, přicházejí další a další. Doháje, ale no tak. Vypadni, počkej. Malo hápek. Tome, pomoz mi. Ok, teď další cápek. Hebněte boha už! Mě by fakt zajímalo, proč jich je tady tolik. Ale jsem rád, že mám jako vždy nejsem sám, protože toho bych jako fakt nedal sám, jo. Zbizni. Nice. Kolik jich ještě bude? Ne. Oh oh. Tak teďko jsem to jaksi nedal, lidi, teďko jsem jaksi zhebnul, protože tam, já jsem tam byl, přede mnou byl Tom a Alice a za mnou jsem byl obklopaný, takže já jsem odtamtud nemohl zdrhnout, no. Stane se, že já teďko jdu rychle na pomoc! Jsem tady! No tak, ale už prosím poslední, jako. Prosím, no tak. Dobrý. Ještě furt ne, jo. Bože. Prosím, nebo mám já zdrhnout? Si nemyslím, že mám zdrhnout. Když jako teoreticky, no tady nemáme nic, já ani nikam nemůžu. Pojď kámo. Zhebněte všichni. Wow, už jsem zase zhebnul jenom já, boha. A proč tam furt chodí další a další, jako já nevím, jako jak to mám sakra udělat. Aby se už nespavnovali. Furt se spavnou další. Nebo mě ještě to napadlo, ne, nemůžu zničit jejich spavny tady. Pádem vůbec jako nevím, co mám jakože dělat, nebo ne, jakože dělat, ale jak se dostat dál.
aniž by po mě furt nešli. Hruza a děs. No tak. Pecka, zevní. Co? Už? Že by? Vypadá to, že by mohl být poslední. Yes. Konečně. I think that's all of them. But you never know where they're gonna crawl out of next. Probably best if we stay together from now on. Nice. Henry? Think you can lead the way? Jo, protože si můžu já vést tu cestu. Já se nebráním, ale no to určitě budou zase nějaký scary, já už to úplně vidím. No lidi, ale i tak, já myslím, že pro dnešní videjko to bude krásně stačit, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like. A my se uvidíme příště u dalšího videjka, nebo u dalšího partu na Bendyho. Nevím, myslím si, že asi v pátek by mohl být další part, takže jo, můžete se těšit. Tak jo, jde se a zatím čus!